Tradice spojené s osobou svatého Mikuláše jsou po celém světě velmi pestré a kraj od kraje se liší. To, co ale většinu z nich spojuje, je rozdávání dárků dětem. V předvečer svátku pravidelně navštěvuje Mikuláš s čertem a andělem také děti z Josefova. Besídku tradičně organizuje obec Josefov a samozřejmě náš Mikuláš, náš čert s naším andělem. Naši kulturní pracovníci paní Rebendová s paní Asilovou to přichystají. No a potom nebešťani a pekelníci přijdou. Na našich dětech nešetříme, takže vlastně je tam balíček sladkostí a dáváme jim také poměrně hodnotnou hračku. To je taková každoroční tradice, více mě tu hlavní zábavu nám udělá Cantrio, tím, že nám tady zahraje, děcka tak jako navnadí, balíčky připravujeme den dopředu, já jsem napekla teďka nějaký cukrový, s paní knihovnicí zrealizujeme stromeček, Mikuláš s andělem a čertem, takže nějak to tak odsýpá. Už je to minimálně taky 12 let a bylo to na popud maminek, že by bylo dobrý, kdyby se ten Mikuláš udělal jakože na kulturáku, takže se to tak nějak, ta tradice udržela, ale vlastně i po této besídce potom máme tradici, že chasa chodí po dětech, které tady nepřišly dům od domu a mají ještě takového jednoho Mikuláše. Jakmile dorazil Mikuláš se svou družinou, vyzvali děti k recitaci nebo zpívání. Ty pak za odměnu dostali bohatou nadílku. Mezi básničkami a zpěvem se také objevila hra na kytaru. Já neumím vůbec zpívat a na kytaru umím už hraju 5 let, takže je to lepší pro mě hrát na kytaru. A jaké koledy jsi zahrál? Nesem vám noviny a pasli ovce Valaši. Těšila jsi se letos na Mikuláše? Ano. A co jsi tady recitovala, nebo zpívala jsi nějakou písničku? Recitovala jsem Mikuláš. Já jsem se těšila hodně, protože se těším vždycky tady na ty písničky. Na Mikuláše jsem se těšil. A já jsem se strašně těšil. Já jsem se těšil tam moc, že mi něco donese. A jak jsi spokojený s tím, co ti nadělil? Jo, jsem. A čerta jste se nebáli? Já jen trochu. Já taky trochu. Já hodně. A zeptám se, máte nějaké speciální přání pod stromeček, co byste si přáli na Vánoce? Lví hrad. A já taky lví hrad. Já knížku. Těšil ses na Mikuláše? Jo. Ale těším se i na Ježíška. A máš nějaké přání od Ježíška, které by ti měl splnit? Jo. A řekneš nám, jaké to je? Přál jsem si Lego, panáčka z Pizzu a přál jsem si ještě Lego popeláři. Dětem se věnoval nejen Mikuláš s andělem, ale bedlivě je sledoval také čert a posuzoval, zda byli uplynulý rok hodné. Tak jsme se ho na to zeptali. Byli zlobivé. Kolik jsi jich odnesl do pekla? Ani jedno, Mikuláš mi to nedovolil. Jaké další akce plánujete do konce roku? Tak ještě plánujeme, bude tady pan Hospodský bude dělat turnaj ve šnopsu, naši pingpongáři budou pořádat turnaj v pingpongu, my budeme pořádat turnaj ve stiga hokeji, no a tou největší akci silvestrovským ohňostrojem, na který všichni zveme, tak letošní rok zakončíme.